Čau lidi, dneska to už máme 13. část naší oblíbené série Dinosauři. Dneska si povíme o Brachiosaurovi. Je to podobně jako Brontosaurus, jestli znáte něco. To je úplně něco samý. No, já jdem se na to vrhnout. Ještě vám řeknu, pokud toho se neznáte, tak vždycky má popisek, pak má význam jména, velikost, hmotnost, druh, období pravěku, výže. No a někdy tam může být i oranžový, ale to vám dneska nemáme. Takže přešel se popisek a tam to další. Já se na to vrhnout. Takže Brachiosaurus patří mezi dinosaury, které paleontologové je obyčejní lidé velmi dobře rozeznají. Má dlouhý krk a krátké zadní nohy, takže vypadá jako obří žirafa. Díky malé hlavě a na dlouhém krku dokáže žrát listy přímo z větví stromu ve výšce až 12 metrů. Ten popis, který já úplně znám. A prostě něco takovýho. Jdeme teda dál na význam jména. Ramenatý ještěr. Ještěr. Jako ramen? What? A, to jsem si moc nepochopil. Proč ramenatý? Nevím. Tak jdeme na velikost. 22 metrů dlouhý. Hmotnost 56 000 kilogramů. Druh je býložravec. Období pravěku. Pozdní jura před 154 miliony let. To je hodně. Tak jdeme dál. A teď to je poslední výže. Takže výže. Pažní kost Brachiosaura má skoro 2 metry, což je víc, než většina lidí měří na výšku. Wow. Tak je to jeden se různé. No, to ještě nic nemám, já vám ještě ukážu, jestli se vám ho neukazovali. Asi nějak. Takhle, no. Tak, vypadá, že mám tady jednu kartičku, já si takhle, jakoby, že to je 3D. No. Já jsem si takhle, jakoby, ještě vám něco řeknu, že já jsem si promyslel, že Tyrannosaurus je poslední, protože, že je to Tyrannosaurus, jakoby, největší, a nejznámější dinosaurus. Ne největší, ale asi nejznámější, že jo. Takže bude jako poslední, protože je král ještěru. No ale, ještě nás čeká Pteradon. A pak asi už ten Tyrannosaurus. Ještě nemůžu bude mít to Tyrannosaura. A pak se něco těšte. Víte, co bude? Budeme čistá ty žlutý. A to se bude jmenovat čas. Něco. No a to bude pro naši video všechno. A zatím... Čus!